Je nutíme k tomu, aby si účelo vyměnili svoji úřední adresu. Musíte si převést v registru vozidel automobily na novou adresu, musíte si převést živnostenský list, musíte si převést nemovitosti, veškeré zápisy ve všech úředních listinách. A pokud vám skončí nájemní smlouva na byt, budete muset absolvovat opět úřednické kolečko s papírováním. Pokud se toho chcete vyvarovat, magistrát má pro vás jednoduché řešení. Spousta toho zase jde prostě jet s tím metrem. Jenže zbavovat se aut a nutit lidi jezdit MHD není podle odpůrců zón názor, který by zapadal do 21. století. Kvůli stíženému parkování mají teď lidé problém se dostavit k lékaři nebo pečovat o své blízké.